Top 10 největších budov světa. Za prvé Zhifeng Tower. Třetí největší čínská budova má 89 pater, což odpovídá výšce 450 metrů. Zhifeng Tower je využíván hlavně ke komerčním účelům, jelikož většinu budovy zabírají kanceláře. Za druhé Petronas Tower. S výškou 452 metrů se po 6 let jednalo o největší mrakodrapy planety až do roku 2004, kdy se na první místo dostal Taipei 101. Hlavním rysem těchto věží je most. Za třetí International Commerce Center. Tento 484 metrů vysoký mrakodrap stojí v Hongkongu a byl dokončen v roce 2010. Nyní se tato 118-patrová budova řadí na 7. místo mezi největší mrakodrapy světa. V počtu pater se řadí na 4. místo, když mu na bronz schází pouhé 2 poschodí, a jak už název International Commerce Center napovídá. Za čtvrté Shanghai World Financial Center. Shanghai World Financial Center byl až do roku 2014 největším mrakodrapem v Šanghaji a také Číně, ale letos ho o rovných 20 pater přerostl Shanghai Tower. 492 metrů vysoká stavba má využití především pro kancelářské účely. Zároveň je zde i hotel, restaurace a také nákupní centra. Za páté Taipei 101. Taipei 101 má, jak už název napovídá, 101 pater a celková výška tohoto mrakodrapu je 509 metrů. Otevření proběhlo v roce 2004 a následujících 6 let byl největším mrakodrapem světa. Pro druhou část top 10 největších budov dáme 10 lajků, já věřím, že to dáte a já se loučím.